Já musím říct, že mě fascinují víš plechty malých dětí. Třeba můj malý synovec neuměl, on hrozně dlouho nemluvil. Do 3 let byl úplně ticho, asi si myslel, že není potřeba nic dodávat. A ve 3 letech začal plynule mluvit a dlouho měl problém s tím, že samozřejmě neuměl říkat R. A když se ho konečně nedávno naučil, tak byl tak strašně šťastný, že ho používal naprosto všude. Takže samozřejmě místo toho, že rád modeluje, říkal, že rád moderuje, že jo. Nebo že k ním přijde zoubková víra, místo víla. Na kluky volal kruci, Nelu, kamarádku oslovoval Nero. Ovšem nejvtipnější bylo, když svoji maminku poprosil, jestli by nemohla poslat lístek. Fantazie. Prostě děti, to je nekonečná studnice vtipů. Já mám pro vás a pro vaše děti taky nějaký malinký tip, co podniknout o víkendu. Pokud byste rádi zajeli někam na lyžovačku, tak vám doporučím Špindlerův mlýn. Tam od pátku do neděle probíhá 2. ročník festivalu Ledosochání. Můžete se těšit na krásný ledový sochy, které budou na náměstí města, a návštěvu špindlerovských lyžníků, taky koupání otužilců v Labi, to teda nepochopím, nějaký kapelky a obřího sněhového krakonoše, který bude stát taky na náměstí. Prostě dny plný zábavy, hudby, zručnosti a taky uměleckých sochařů. No a v sobotu 17. ledna se taky poběží maraton s názvem Buď fit, takže si můžete i s dětmi trochu zasportovat. Víc informací najdete buď u nás na www.mradio.cz anebo na webu Kam s dětmi. My teď pojedeme kousek dál, čeká nás Lionel Richie a Dancing on the Ceiling.